Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na tenhle ten malej nůž od společnosti Willumsen Copenhagen. Je to vlastně nůž, který se jmenuje Red E Nano. Je to tedy takový opravdu malej, řekl bych až brouček do kapsy, který splní takový to očekávání od toho malého EDC nože, tedy pro to každodenní nošení, který spousta z nás má. Ne každý chce nosit prostě velký nůž, který mu může překážet a tak dále, potřebuje jenom něco malého, třeba i že to má zkrátka na spíš nějakou práci, rozdělávání krabic a tak dál, nebo to má jako záložní nůž a v tom případě tenhle ten Red E Nano za mě přichází v úvahu. Jedná se o nůž, který má čepel ze 440C, tedy z takový nerezový ocely, která je relativně běžná pro tenhle ten typ nožů. Střenky jsou potom z G10. Celkový rozměry, celková délka je 15 cm, 9 cm potom má v zavřeném stavu, takže to jsou vlastně ty střenky a 6 cm má potom ta čepel. Čepel je v tomhle tom případě udělaná stonewashem, je to úplně standardní povrchová úprava. V okamžiku, kdybyste si vybrali černý s černou čepelí, tak ten je potom udělaný z DLCčka, takže tam má povrchovou úpravu DLC, což je za mě velice, velice dobrá povrchová úprava. Tloušťka čepele 3,2 mm a tloušťka potom celého toho nože je asi 1,3 cm, takže jak je vidět, tak je to opravdu takový relativně dost malej nůž. Hmotnost je 90 gramů. V okamžiku, kdy si to otevřeme, k čemu nám vlastně slouží ten velký otvor pro palec, tak si můžeme všimnout, že je to vlastně takhle celý stažený dolů do takového oblouku. Nahoře na té páteři máme vroubky, abychom si tam mohli zapřít ten palec, abychom si mohli něco dělat. Zároveň tady mám vlastně vybrání buď to takhle vlastně na ten ukazovák, anebo samozřejmě ten ukazovák můžu přesunout až takhle pěkně sem do tohohle z toho choilu, který vlastně mi slouží i jako takový prostor pro uložení toho ukazováku, ale musíte si dát pozor, protože není úplně hluboký, je relativně mělký, tak aby vám nevyklouzl ten prst směrem do té čepele, protože to by určitě bylo velice nepříjemný. Jinak vlastně tvarem je to drop point a jak je vidět, tak tady máme axis lock, kterým se nám vlastně ten nůž zajišťuje. Axis lock je za mě relativně spolehlivý systém. Já mám rád sice frame locky anebo standardní liner locky, ale i tak za mě v tomhle případě u toho malého nože úplně v pohodě. Vnitřní část té konstrukce je potom samozřejmě udělaná z kovu. Nahoře máme tu G10, která je pěkně vroubkovaná, tak aby se nám dobře držela. A máme tady i pocket clip, tedy klip pro nošení v kapse, který si můžeme přehodit i na druhou stranu. Takže praváci i leváci si tu můžou dát ten nůž tak, jak budou chtít. Přátelé, nemyslím si, že je potřeba o tom říkat něco dalšího, kdyby vás zaujal nahoře fíčku dole v popisku videa jako vždycky odkazy. A než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale především odebírat, ať ten algoritmus trošku nakrmíme a ať ví, že ty naše videa mají smysl. Díky moc, přátelé, mějte se krásně, moje jméno Lukáš a tohle to byl Red E Nano od společnosti Willumsen Copenhagen na kanále Topper Mishopu. Někdy příště. Ahoj.